Vítám vás u posledního magazínu Plus s číslem 52 v roce 2014 v regionálním vysílání LTV Plus. Dnes vám připomeneme reportáže, které jsme pro vás připravili během prvního pololetí roku 2014. Začneme na ostravském výstavišti Černá louka, kde od 13. do 16. ledna probíhala největší specializovaná výstava k vytápění, úsporám energie a využívání obnovitelných zdrojů v malých a středních objektech České a Slovenské republice. I poslední den výstavy Infotherma 2014, věnující se problematice vytápění, úsporám energie a využívání obnovitelných zdrojů, byl pavilon A výstaviště na Černé louce v Ostravě plný návštěvníků. Jak je vidět, problematika úspor při zajištění tepla v domácnosti je dnes tématem číslo jedna. V podstatě náplň a nomenklatura výstavy se od prvního ročníku v roce 1994 ve Frýdlantu nad Ostravicí nemění a je to otázka vytápění, úspory energie a smysluplné využívání obnovitelných zdrojů. Pochopitelně každý ten ročník je jiný v tom, jak ta situace vypadá především ekonomická v možnostech lidí s moderní vytápění si pořídit anebo jej udržovat. A jak se dívají pořadatelé výstavy na kotlíkovou dotaci? No je to dílčí věc, která řeší pouze malý okruh lidí tady v regionu. Domnívám se, že celá otázka podpory moderního vytápění by měla být řešena koncepčně a měly by se rozhodně při přerozdělování na ní podílet obce a města, poněvadž ty vědí, kde ta situace a u koho jmenovitě by bylo potřeba podpořit a ne, že ji dostanou ti, kteří se odstojí frontu. A jaká je letošní účast vystavovatelů? Je tady stabilně, jsme v Ostravě už 7. rokem, je tady možnost umístit, letos máme 362, předtím bylo 365. Je to úplně plná kapacita ostravského výstaviště a snažíme se, abychom mohli vyhovět a mít ten sortiment co nejširší, takže v některých stáncích jsou 2 a 3 třeba subjekty, tak aby ten výběr pro toho návštěvníka byl co nejširší. V každém případě prim na letošní výstavě hrály kotle na tuhá paliva s automatickým podavačem. Je to úžasný jako pokrok, poněvadž tím, jak se přechází z ušlechtilých paliv na tuhá paliva, tak na to velice pružně zareagovali výrobci. A letos třeba tady na výstavě je polovina kotlu na tuhá paliva, ale už to jsou kotly, které splňují požadavky na ochranu vzduší a řeší částečně i komfort tím, že jsou u nich zásobníky, šnekové dopravníky, takže není potřeba do těch kotlů pravidelně jako přikládat. Hned při vstupu nás zaujala informace, že mládež do 15 let má vstup zdarma. Také odborné střední školy dostaly od pořadatelů lístky zdarma. Zdarma mají školy odborné, ale odborné školy vybrané a snažíme se, aby tady školy posílali opravdu ty studenty, kteří mají o věc zájem. Poněvadž samotní vystavovatelé nemají zájem, aby to bylo co nejvíc jako plné. Oni mají zájem o potenciálního zákazníka, který má zájem si určitou věc okoukat a pak si jako třeba pořídit. Byl čtvrtek, poslední den výstavy a tak nás zajímalo, kolik návštěvníků výstavu zhlédlo. Máme zkušenosti z těch předcházejících roků a podle toho, jak to vidíme, takže je to těch 26 tisíc jako platících návštěvníků a kromě toho každý vystavovatel dostává na čtvereční metr výstavní plochy 2 volné stupenky. Dostávají volné stupenky školy, dostávají instituce, které s náma spolupracují, takže ono se nedá říct přesně, jaký ten počet je a hovoříme vždycky o těch 26 tisících hruba, jak to nám to tak jako už v porovnání s těmi minulými lety vychází.
Na začátku roku k 60. výročí prvního představení loutkařů v Ostravě připravilo Ostravské divadlo Loutek v Ostravském muzeu interaktivní výstavu. Pěkné kulatiny oslavuje divadlo Loutek Ostrava. Jak to vše začalo, jsme se zeptali paní ředitelky. Tak divadlo Loutek vzniklo v roce 1953 a konkrétně 12. prosince 1953 první premiéra ještě v budově na Masarykově náměstí Děda Mráz. A my jsme v souvislosti s těmi krásnými šedesátinami a kulatinami připravili takovou malou oslavu, která jednak částečně se odehrávala tady v Ostravském muzeu 12. prosince, kdy jsme připravili výstavu o historii divadla a pak to je jeden prostor, který můžou diváci navštívit a další prostor, kde samozřejmě si mohou zkusit děti a možná i dospělí, jak se hraje divadlo a jak se připravuje divadlo. Autorem výstavy v Ostravském muzeu je Tomáš Volkmer, který se v divadle obrazně řečeno narodil. No, k loutkám jsem se dostal úplně prostým způsobem, protože můj tatínek Jiří Volkmer byl zakládajícím členem loutkového divadla v Ostravě. A já vždycky říkám, že mě táta prostě vodil do práce, tak jsem tím načichl, takže mi to zůstalo až do dnešních dnů. Interaktivní výstava v Ostravském muzeu se jmenuje Pimperlarium. Zajímalo nás, z čeho tento název vzešel. Název výstavy Pimperlarium vlastně vzniklo jako takový odkaz k výstavě, kterou už druhým rokem letos, třetím rokem o prázdninách instalujeme na alternativní scéně našeho divadla. A je to jmenuje se to Léto z Pimperlaty, takže tohle tu výstavu v muzeu ostravském jsme nazvali Pimperlarium. A co všechno na návštěvníky v muzeu čeká? Tak naše výstava je koncipovaná tak, že tady, kde zrovna stojíme, je výstava loutek z depozitáře našeho divadla a jsou tady takové poustry, banery, na kterých je v krátkosti zmíněna historie těch 60 let našeho divadla. A potom je druhá část ve třetím patře muzea, která je interaktivní, kde si děti mohou vyzkoušet vodit loutky a mohou si tam sestavovat z dřeva svoje vlastní loutky a takových magnetických tabulích si postavit různé, no, poskládat různé postavičky, které se jim líbí. Mimo jiné teda ještě součástí této naší výstavy jsou fotografie Jindřicha Štajta, jistě známého fotografa, který se účastnil inscenování našeho představení, naší inscenace Oberon ve Francii a návštěvníci mohou zhlédnout právě fotografie z období inscenování této hry. Výstava potrvá do konce února a je interaktivní. To znamená, že po domluvě se návštěvníkům, tedy zejména dětem, budou věnovat odborní lektoři. Celá výstava se však taky vydá na pouť světem. Ona ta výstava je putovní, to znamená, že my jsme ji koncipovali tak, abychom ji mohli stěhovat a už to vypadá tak, že pokud všechno dobře dopadne, tak ji přestěhujeme v měsíci březnu do Poruby, do jedné základní školy, ale to je zatím v jednání, ale tak doufám, že to vyjde. Ale to není všechno. V rámci oslav 60. připravilo Ostravské loutkové divadlo další doprovodný program a pro návštěvníky taky speciální balíček. S výstavou v Ostravském muzeu souvisí i opravdu nejenom vánoční dárek, ale i dárek, který si mohou užít naši milovaní v průběhu měsíců ledna a února, kdy potrvá výstava tady v muzeu. Připravili jsme balíček, v rámci kterého mohou ti, kteří budou mít zájem, jednak výstavu navštívit, zúčastnit se dílny a navštívit i představení nedělní v našem divadle. Ta dílna probíhá nebo se uskutečňuje dvě neděle v lednu a dvě neděle v únoru. A ta dílna spočívá v tom, že rodiče s dětma přijdou k nám na alternativní scénu, kde se jim věnují naši profesionální lektoři a
výtvarník, dramaturgině té dílny a mohou si vyrobit a odnést domů loutku. Asi největším počinem k oslavám 60. bylo vydání speciální publikace mapující historii loutkového divadla v Ostravě. Připravili jsme takový ještě další dárek s dlouho trvající hodnotou. Podařilo se nám poprvé v historii divadla vydat knihu o celé 60-leté historii divadla Loutek v Ostravě, s tím, že knihu si budou moci i zájemci koupit u nás, když si přijdou koupit třeba vstupenku nebo přijdou na představení. Takže to je takový dárek, který si myslím, že udělá radost spoustě těm, kteří mají naše divadlo rádi a nevědí o něm úplně všechno, protože ani já jsem některé věci byly pro mě novinkou a s chutí a s radostí jsem si tu naši knihu přečetla. Podíleli se na ní dva autoři, jednak naše dlouholetá dramaturgyně paní Motýlová, která se pokusila zmapovat těch prvních 50 let a těch zbývajících 10 let pak pan doktor Ladislav Slíva, bývalý dramaturg, dříve Státního divadla, nyní Národního divadla, člověk, který o našem divadle to hodně ví a uvolil se, že přispěje i svým podílem k té naší významné a báječné knize. A máme tady únor. Na začátku roku se Galerie výtvarného umění Ostrava věnovala začátku století. Výstava v Domě umění byla reprezentativním obrazem českého vizuálního umění prvního desetiletí 21. století. Dům umění, který je dnes vedle Porubské nové síně součástí Ostravské galerie výtvarného umění, patří stále k architektonickým chloubám města. Dodneška zůstává jedinou sbírkotvornou galerií, i když po roce 1990 vznikl v Ostravě velký počet menších, převážně soukromých galerií a výstavních síní, jež svou činností doplňují výstavní program největší a nejstarší ostravské galerie. Po téměř půlroční odmlce, kdy probíhala rekonstrukce Domu umění v Ostravě, zde otevřeli své výstavní sály 19. prosince výstavami Začátek století a expozicí Plečínkova Lůlaň na architektonických skicách ze soukromé sbírky Damiana Prelovšeka. Výstava Začátek století prezentuje české vizuální umění prvního desetiletí 21. století a odkrývá jeho nejpodstatnější prvky, na něž dnes kontinuálně navazuje nejmladší generace českých umělců a umělkyň. Na výstavě je prezentováno na 40 tvořících umělců, kteří svá vystavená díla doplnila performancemi, přednáškami, projekcemi i besedami. Více nám prozradil ředitel Galerie výtvarného umění Ostrava. V současné době Dům umění téměř ve všech výstavních sálech hostí výstavu, která se nazývá Začátek století a zabývá se uměním prvního desetiletí 21. století. A je zajímavá tím, že na příkladech několika desítek autorů představuje situaci, která se v umění odvíjela právě na počátku 21. století. Nezabývá se až tak obrazem a sochou jako klasickým médiem, ale společným jakýmsi bodem, styčným bodem všech děl je jejich jakoby přesah do různých poloh. Od toho sochařského, kde je socha vlastně jakoby multimediální, nebo obrazu, který vychází z různých jiných poloh, třeba z komiksu. A jsou zde i zastoupená díla, která jsou zajímavá tím, že byla jejíž autoři za tyto díla byli oceněni nejrůznějšími cenami a nebo zbudila soudobou diskuzi o povaze umění a v podstatě jsou jakýmsi velmi důležitým historickým dokladem nebo hybatelem té doby. Je to sice doba nepatrně vzdálená, pořád živá, přesto ta výstava je koncipována nepatrně historicky a můžeme se zde seznámit. Každé své dílo má třeba svůj monitor, vyžaduje si, ta instalace je taková, samozřejmě mnozí z autorů to přijeli zde instalovat přímo. Mnohé z těch děl vlastně vznikly i v té době vlastně site specific pro daný prostor, pro danou událost, třeba reagující na danou konkrétní věc. Dneska je to vlastně
reinstalováno v nových podmínkách, přesto ty díla působí velice autonomně a myslím, že v tom celku se nebývale doplňují. Právě video art byl a je pořád významnou součástí současného umění, takže zde můžou ve 4hodinové smyčce vidět ty nejlepší videoarty vzniklé na počátku 21. století. Výstava o výtvarném umění začátku století zaujímá výstavní prostory Domu umění v přízemí a v prvním patře. V přízemí jsou díla převážně orientovaná na instalaci, videoart, zvukovou instalaci, a v tom horním patře jsou právě spíš díla, která jsou, řekněme, toho klasičtějšího rázu. Jsou zde samozřejmě instalace také, ale právě obrazy, které mají ten přesah k jiným médiím. Jsou malované, ale vlastně vychází svým zdrojem z jiného média, než je samotná malba. Významnou obměnu představuje instalace Jana Mančušky, Prostor za zdí, již se podařilo zapůjčit speciálně do Ostravy ze soukromé sbírky. Tato sofistikovaná instalace pracuje s textem, světlem a prostorem, byla vystavena na výstavě finalistů ceny Jindřicha Chalupeckého v roce 2003. Jan Mančuška pak zrealizoval anglickou verzi instalace, která byla opakovaně vystavena v zahraničí a v nedávné době zakoupena Muzeem moderního umění v New Yorku. V každém případě stojí výstava určitě za zhlédnutí. Výstava potrvá zhruba do druhé poloviny února. Myslím, že je velice zajímavá, protože takovouhle přehlídku tolika jmén ne vždycky samozřejmě můžeme najít na jednom místě. A už máme březen. Ostravské muzeum uspořádalo 6. března 6. ročník masopustu na Masarykově náměstí v Ostravě, ve kterém nechyběl masopustní průvod, zabíjení kozla i pochování basy. V úterý uspořádalo Ostravské muzeum na Masarykově náměstí v Ostravě 6. ročník masopustu. Byla připravena vystoupení folklorních souborů Hlubinka Heleny Salichové a Malý Bledvianie z Polska. Svým artistickým představením Dlouhánů přispělo i kejklířské sdružení Cirkus trochu jinak. I když oslava masopustu na Masarykově náměstí už má za sebou 6letou tradici a vždy je výtečně připravena, dnešní širokou veřejnost tyto staré zvyky neoslovují. I tato akce zapadá do koncepce magistrátu města Ostravy finančně podporovat snahy oživit centrum města, ale výsledek je tristní. Když z davu obklopující pódium odečteme účinkující a hejno fotografů, novinářů a dokumentaristů, zůstane jenom hrstka lidí. Masopust je třídenní lidový svátek, který ve své podstatě sice nemá nic společného s liturgií, ale přesto je podřízen běhu církevního kalendáře. Slavil se ve dnech předcházejících popeleční středě, kterou začíná 40-denní půst před Velikonocemi. Protože datum Velikonoc je pohyblivé, byl pohyblivým svátkem i masopust. Na pódiu pak byl slavnostně předán za účasti zástupce městského obvodu Moravská Ostrava a Přívoz masopustovi, známému ostravskému herci, masopustní právo. Masopustní právo je symbolem celého masopustního reje, masopustního průvodu a masopustní zábavy. Toto právo obvykle v obcích, vesnicích uděluje představený, to znamená, bych tady přivítala, ano, našeho masopusta, toho už není třeba vítat, už se nám tady usadil sám. Bude to ten, který povede letošní masopust, jinak prosím vás, pokud ho neznáte, tak je to herec Tomáš Jirman z Národního divadla Moravskoslezského. No, to si ty, ano. Protože Ostrava má ve znaku bílého koně, je to taková naše masopustní stylizace, vidím, že už upadávají i šišky, protože kůň je naprosto silné fyzicky zvíře. Tento kůň vlastně vždycky nějakým způsobem na základě mnoha pověstí ochránil město Ostravu. Takže doufejme, že bude ochraňovat i nás. No a já bych teď prosila, aby paní místostarostka toto právo slavnostně předala do rukou masopusta a tím nám udělila práva a povinnosti, které budeme dělat v průvodu a v celém veselí. Takže krásné odpoledne vám všem, kteří jste přišli na dnešní masopustní rej a samozřejmě i vám všem kolem jdoucím, které tímto srdečně zvu, abyste se k průvodu následně
přistoupili s tím, že jsem velmi potěšená, že jsem se mohla zúčastnit dnešního zahájení 6. ročníku Masopustu v Ostravě a velmi bych z tohoto místa chtěla poděkovat organizátorům, že ctí tradici a tato akce se koná v samotném centru města Ostravy na Masarykově náměstí a v jeho přilehlých ulicích. Následně bych teda chtěla předat symbol dnešního masopustu a listinu zde masopustovi a tímto předávám právo ke konání dnešního reje a všem vám přeji, abyste dnešní den si užili plnými doušky a počasí přálo jako doposud. Děkuji. Vzácná paní místostarosto, vy jste mne dojala naprosto. Nepřinesla jste sice víno ani fíky, ale za to 3 vykřičníky. Děkuji a kůň půjde v čele průvodu směle. A nyní tedy... Pan asistovat? Žádám svého vibrátora. Bude se bubnovat. Slyšte, slyšte. Lidé městský i venkovský, prostý i vznešený. Virbl. Na vědomost se dává, že dnes, 4. března léta páně 2014. se v centru Moravské Ostravy koná 6. maškarní masopustní průvod. Mějte na paměti, že z moci úřední je vám dovoleno bavit se tak, jak je nakonec masopustu zvykem a jak sami nejlépe dovedete. Maskám a tanečníkům se nařizuje co nejvíce jásat, zpívat a tančit. A to nejen spolu navzájem, ale také s obyvateli a návštěvníky tohoto města. Chill. Muzikantům se stanovuje co nejhlasitěji vyluzovat libé tóny, doprovázející rejdění maškar a udávající správné tempo průvodu. Ve jménu dobré zábavy zahajují letošní masopustní průvod. Vyvrcholení masopustu bylo tak, jako na ostravské masopustu úterý. Toho dne procházely vesnicemi průvody maškar, hrála se masopustní divadelní představení. Obchůzky masek neměly závazná pravidla, záleželo na vtipu a pohotovosti maškarádů, jaké taškařice budou provádět. Masky byly všude pohoštěny něčím k zakousnutí a především pálenkou a pivem, které ještě zvyšovaly rozpustilost a veselí. Bývalo však i několik tradičních masek, které se objevovaly každoročně. Mezi ně patřil například medvěd, někdy vedený na řetězu medvědářem. Jinou tradiční maskou byla takzvaná klibna, šiml, kobila, koníček, skrývající často 2 osoby. Objevovala se i maska s jezdcem na koni, žid s pytlem nebo rancem na zádech, bába s nůší, koviník se žebříkem, kozel a mnoho dalších. Jako tradičně hlavními maškarády masopustního průvodu byli dobrovolní hasiči z Pustkovce a členové Bílého divadla Ostrava. Letos se připojil i Čtyřlístek, Centrum pro osoby se zdravotním postižením Ostrava, Janáčkova konzervatoř a Gymnázium v Ostravě. Je zřejmé, že v Ostravě v konkurenci nedalekého obchodního komplexu Nová Karolina bude snaha oživit centrum města jenom černou dírou v rozpočtu města. Ale na druhou stranu je třeba říct, že alespoň na chvíli není centrum města tak pusté. V dubnu se podařila dobrá věc. V budově zrušené základní školy v Zálomu v Ostravě Zábřehu dostalo prostor výukové centrum takzvaného nového cirkusu. Vznikem UMCIRKA získal jaksi svůj základní tábor cirkus trochu jinak.
artistické a klaunské sestupení, o kterém je slyšet čím dál více a hlasitěji nejen na ostravské kulturní scéně. Velkolepý gala večer znamená začátek nového života ve staré škole. Byli zde přizváni uskupení z celé České republiky a je to ku příležitosti otevírání našeho nového centra nebo naší cirkusové, novocirkusové školy v Zálomu im Cirkum. Tak je to úžasné, super, zatím teda vede, musím říct, ten žongler se s koulema, s těma skleněnýma, je to nádherné, byli jsme už v létě na ně, na část jsme viděli v létě a je to fakt pecka. Mně se to moc líbilo, jak ty paní cvičily na tom provaze. Jak skákali na té trampušce. No mně se líbilo asi úplně všechno a jsem ráda, že tady takový jiný cirkus, že děti poznají, že je i jiný cirkus než klasické cirkusy. A je to fajn, že město konečně a kraj podpořili něco podobného a že cirkusu dali tady tento prostor. Až skončí mohutné oslavy startu, začne v Umcirku všední život. I když všední vlastně vůbec ne. Profesionálové tady budou vzdělávat děti i dospělé zájemce v tak mírně řečeno nevšedních disciplínách, jako jsou provazochodectví, žonglérství nebo akrobacie na šálách. Bude se tady dít převážně workshopy, chceme tady vzdělávat mladé lidi právě v novocirkusových aktivitách, pohybové věci, akrobacie na šálách, na hrazdě, v kruhu, zkrátka všechno možné, co by mohlo lidi zajímat a co pro ně bude inspirující pro další sebevzdělávání a sebezdokonalování a uspokojování svých emocí a možností. Cirkus trochu jinak kráčí před a rozvíjí se velmi rychle. Toto uskupení, které se principiálně hlásí k principům nového cirkusu, vzniklo v roce 2007. Momentálně se rozrostlo, teda z dvou kyklířů a komediantů se rozrostlo v ansábl lidí, kteří inklinovali z pouličního kyklířského umění k novému cirkusu a nový cirkus je vlastně dnešní téma, je to cirkus bez zvířat v jednoduchosti a je to samozřejmě i cirkus, kdy člověk využívá jakoukoliv zdatnost své osobnosti v osobitý projev. A je to vždycky o tom týmu lidí, který s tebou pracuje a o lidech, kterýma se člověk obklopuje, za což já jim moc děkuju, protože bez přátel, bez ostatních lidí, kteří s náma spolupracují a s náma nějakým způsobem účinkují, byť jsou to produkční, byť to jsou jenom lidi, co staví, co dělají workshopy pro děti, co dělají vlastně ten cirkus jako takový a je zatím hromada dřiny, mnoho hodin neprospaný, někdy i nervy, není to určitě zadarmo, ale potom člověk vidí ten výsledek a tu emoci. Dává to jednu jedinou věc, není v tom zisk, není v tom nic jiného, než ta radost té práce a to, že stále to jde někam posunout dál, že stále má člověk otevřené dveře a že stále máš tu vizi,
kde by to mohlo být a kde to jde, protože zrovna v shodou okolností jsme tady pozvali uskupení i z jiných částí naší republiky a sami vidíme, že ten nový cirkus a vůbec ty představení, každé mělo svůj charakter, každé mělo své kouzlo, od cirkus Levitare, Cing Cing, Jongler OS, Šumperk, Lukáš v kruhu, tak jako cirkus trochu jinak, umělci, Janáčkova konzervatoř Ostrava, v podstatě všichni ti lidi do toho jdou s tím nadšením a to je to, co nám to asi dává, že si předáváme ty zkušenosti, bere to velký kus života, je to v podstatě, je to řehole, je to, člověk tomu obětuje úplně všechno, od managementu přes, je to hromada času, čas to bere. Většina zde přítomných by se ale asi shodla na tom, že je krásná řehole a dá se ji naučit a podle zkušených prý nikdy není pozdě začít. Horní věková hranice pro zájemce o trénink v umcirku není nijak omezena. A máme tady květen, ke kterému neodmyslitelně patří majka, ozdobný strom, který tvoří ústřední prvek jarních slavností rozšířených po většině Evropy. My se zajdeme podívat na stavění majky, kterou zdobila figurína hasiče. Vysvětlení je jednoduché. Stavění majky v Proskovicích organizovali místní dobrovolní hasiči. Stavění majky v Proskovicích má dlouhou tradici a zvyk se předával z generace na generaci. Býval výlučně záležitostí čerstvých odvedenců, to je mladíků, které čekala příští dva roky základní vojenská služba. Každá generace se snažila postavit majku co nejvyšší. Postupně se měnilo místo, kde se majka stavěla. Poslední dva roky se staví na louce u nově budovaného centra obce, kde by měla taky vyrůst nová obecní požární zbrojnice. Dnes je tady už postaveno víceúčelové hřiště. Poslední roky se ujali stavění majky místní dobrovolní hasiči. Kmen už byl připraven a zbaven kůry. Počasí akci přálo a od 5 hodin odpoledne tady přicházelo čím dál více rodičů s dětmi. Protože tady o 3 dny později bude probíhat pouť, byly pro děti k dispozici 2 atrakce. Malý řetízkový kolotoč a vláček, ale taky houpačky v odpočinkové zóně za hřištěm. Stánek hasičů zajišťoval občerstvení a tak za chvíli byly stoly na malém plácku přeplněné a pivo teklo proudem. Byl krásný, teplý jarní podvečer. Majka byla vyzdobena. Chyběl sice tradiční věnec, ale slaměný hasič ne. Ten bude hlídat majku celý příští měsíc. Otvor pro usazení majky je taky připraven. Hlasit. Puchnu. Ten malý žebřík, vždycky jak to nemá jako oporu, dávejte. Tímko nechvedáte, zvedá se velký. Od toho, nechoď pod to. Samotné stavění majky je docela jednoduché. V horní třetině jsou připevněna 2 lana a kmen se vyzdvihuje pomocí žebříků. Jeden menší vpředu a 2 větší vzadu. Lany se kmen drží v době přehazování žebříků a zároveň zajišťuje případné vyrovnání. Tady se nějak na ten druhý delší žebřík zapomnělo a tak vznikla malá prodleva. Jeli pro žebřík! Konečně se přivezl žebřík a může se pokračovat. Stavění řídí velitel místních hasičů. Podle jeho pokynů se vyrovnávají lana a posouvají žebříky. Nejkritičtějším okamžikem je pak samotné sklouznutí kmene do připravené jámy. Jdeme! Táháme! A tady došlo k další chybičce.
Tažení lany bylo nevyvážené, na jedné straně 3 dobrovolníci a na jedné 6. A tak větší zápřah a dynamika pružných lan málem přehoupla kmen Majky na druhou stranu. Tady se taky prokázalo, že jáma mohla být hlubší. Nervozita stoupala, ale stačilo přemístit žebříky a pomocí lan konečně ustavit kmen do správné polohy. Pak už zbývalo jenom Majku pořádně vystužit a zakotvit. Slezsko-ostravský hrad oslavil letos své 10. výročí. K jeho stálým expozicím, kovárně, dřevořezbám, obřadní síni, muzejní expozici z domácnosti našich předků, expozici pracovních krojů, hradnímu betlému, muzeu čarodějnic, čertí škole, mauzoleu Xavera Jáchyma Zahozence, mučírně a zbrojnici, přibyla od dubna v podzemí Slezsko-ostravského hradu nová expozice permoníků a čertů. První písemná zmínka o existenci Slezsko-ostravského hradu se vztahuje k 2. srpnu roku 1297. Toho dne se v Ostravě sešli moravští a těšínští šlechtici v čele s těšínským knížetem Měškem a olomouckým biskupem Detřichem z Hradce, aby projednali spory, které vznikaly tím, že hraniční řeka Ostravice v důsledku častých záplav měnila své řečiště. Z toho je zřejmé, že hrad už existoval minimálně 100 let předtím. Hrad byl dominantou později se rodící průmyslové Ostravy, ale vlivem podolování začala jeho devastace a tak slovy klasika chřadl a chřadl až málem uchřadl. Památka v uplynulých 2 desetiletích prodělala řadu necitlivých stavebních zásahů, několikrát změnila vlastníka a doslova v hodině 12. se hrad vrátil do rukou statutárního města Ostravy. A jak to začalo, jsme se dozvěděli na tiskové konferenci v hradním sále, která proběhla u příležitosti 10. výročí od otevření hradu veřejnosti. Ten začátek asi byl pohled z okna z výstaviště Černý logy z nového pavilonu přes řeku. A co to tam je za nějakou stavbu nebo nějakou to, i když jsem věděl o existenci hradu už dlouho, jezdil jsem kolem tramvají na Novou Huť. Ale to byl takový impuls, čili někdy jaro 2003, leto 2003 jsme se sem zajeli potom podívat, jak to tady vypadá. Rostly tady břízy a kopřivy, no a teď památkáři říkali, a to musí být historické omítky. Já jsem říkal, tak my to historicky omítneme, ale to musíte umět. Já jsem říkal, tak to naučíme. A tam jsou železobetonové stropy. Já jsem říkal, tak je zakryjeme deskama. A to musí být nějaké desky, prostě takové nějaké. Takhle jsme postupně udolali vše. Největší průšvih byl, když jsme vybetonovali ty terasy, které nebyly nosné, kam by nemohli lidi chodit. Zatloukli jsme všechny ty díry, které tady byly, jsme zatloukli deskama, všechny dveře nebo otvory, kam se dalo někam, kde jsme zatloukli deskama, pač to bylo o život těch návštěvníků. A udělali jsme jenom na nádvoří pár stánků. Měli jsme jednoho kováře a půjčili jsme si od kamaráda 4 ovečky. Ty jsme tam přivázali, přivezli jsme rádio a pustili jsme koledy. Zapálili jsme ohně, to bylo všechno. Nic tu nebylo, vůbec nic. Uklidili jsme hrad, odvezli jsme několik nákladních aut, smetiště, vykáceli jsme křoviny tady, odsaď to jsme vyčistili. A přišlo 3000 lidí. V lednu 2004 jsme začali rekonstruovat, no a toho 15. května se otvírala i lávka, je tam do dneška, a otvíral se i hrad. K oslavě 10. výročí otevření hradu veřejností jsou připravené už na tento víkend hradní slavnosti. Tak návštěvníci se mohou těšit na pestrý program, představí si různé umělecké a kulturní žánry, ať už půliční šejklíři, komedianti, dobové tance, historická muzika. Pro děti bude připravena interaktivní hra Poznej Slezsko-ostravský hrad, kdy vlastně po celém hradě bude umístěno 10 kryptogramů, které děti musí najít. Bude to slosovatelné a výherci mohou vyhrát VIP kartu ostravských výstav. V sobotu večer bude program zakončen velkým ohňostrojem
A program, ještě upozornila, bude probíhat na třech scénách, u Kašny, na nádvoří a dole v aréně, kde vlastně každý den v 11 a v 16 hodin bude hodinový velký program. Hlavně v tom velkém programu, který vždycky poběží v 11 hodin a v 16 hodin každý den, tak se pokusíme shrnout takovou historii toho hradu, těch 10 etap, od těch Keltů a Římanů a Křižáků a Husitů. A tam taky se nám prolíná mystika a prolíná se nám pravda. Dnes jsou v areálu hradu tyto stálé expozice. Kovárna, dřevořezby, obřadní síň, muzejní expozice z domácnosti našich předků, expozice pracovních krojů, hradní betlém, mučírna a zbrojnice. K muzeu čarodejnic a čertí škole přibyla od dubna nová expozice Permoníci a čerti v podzemí Slezsko-Ostravského hradu. Ale své mauzoleum má taky Ksaver Jáchym Zahozenec v nejvyšším podlaží hradní věže. Ksaver Jáchym Zahozenec je takový dobrý duch hradu, protože každý hrad by měl mít své duchy a své postavy, no a Slezsko-Ostravský hrad má onho Ksavera. No a jeho začátek je samozřejmě s vývojem hradu, tak jak ho prezentujeme od počátku založení až přes akce, kterýma proplouváme s různou historickou tématikou až do teďka. No a Ksaver je takovou jednou z postav charakteru právě Slezsko-Ostravského hradu. No a vznikl pro potěchu, radost, ale i poučení návštěvníků. Má svoji komnatu, má svoji trasu, má i svůj strom, kde byl zahozen. No a celý hrad je vlastně jeho muzeem, neboli Ksaver Jáchym je rodák Slezsko-Ostravského hradu. Ksaver Jáchym Zahozenec, určitě vymyšlená postava, prostě, ale říkáme, že to je historické. Měli jsme tady vojáka, který jako poslední padl v hradě okupovaném Švédy, poslední výstřel na hradě, taky vymyšlená postava. Čerti a Permoníci, samozřejmě Permoníci ne, čerti jsou pravdiví, to jako zase musím říct, že to patří, ale třeba z těch pravdivých věcí osídlení hradu dvěma rodinama v roce 1963 nevěděl vůbec nikdo, a když jsme našli ještě paní, která má občanský průkaz z té doby a má odhlášení z trvalého pobytu v roce 1963, tak to je unikum podle mého názoru. A to už bylo v našem posledním magazínu Plus regionální televize LTV Plus v roce 2014 všechno. Přeji vám příjemné prožití vánočních svátků a šťastný nový rok. Naše vysílání můžete kdykoliv zhlédnout na internetové televizi na stránkách www.ltv-plus.cz. Já se s vámi loučím a u prvního týdenního vysílání v roce 2015, kde budeme pokračovat v naší malé rekapitulaci, naschledanou.